Péro, zdravím tě Nero a já vás vítám přelání Daše ze Minecraft a v dnešním videu si ukážeme mod, který absolutně ani jeden z vás nepobere vzhledem k tomu, že si přidáme do Minecraftu moby, které jste ještě, ale opravdu ještě nikde neviděli, protože jsou opravdu neuvěřitelní. No a k tomu jsem si sem pozval Raidera. Nazdar, zdárek. No a my se tady asi pomalinku k tomu přesuneme, jsou to tady normálně záporní mobové a něco takového jste Minecraftu ještě nikdy nemohli vidět, protože to je úplně neuvěřitelný. A pokud na té hranici 4000 lajků, tak pro vás natočíme další ukázku dosti zajímavého modu, ale to vám nebudu zatím prozrazovat. Tak jo, a jdeme tady asi pomalinku na to, co ty na to, kamaráde? Jasný, můžeme jít na to, ale ještě bych chtěl zmínit, že ano? Si musíte počkat na jednoho moba, který je asi snad největší, co se v Minecraftu viděl, a toho musíte prostě vidět, takže koukejte určitě na celý video. A počkejte si na něj, protože neřekneme, kde ho přesně dáme. Můžeme hrát někdy na konci, můžeme hrát někdy uprostřed, ale na to si počkejte. Přesně tak, je to absolutně bomba a máte se na to těšit, takže asi tak. OK, takže jsme si tady připravili do inventáře vajíčka, které teďka následně budeme spavnovat. No a jdeme tady na to, Raidera, jsem tady už na to natěšenej, jak pes na kost, a jdeme na to. Začal bych s tebou, protože ty máš víc vajíček o jedno, myslím. Aha, já jich mám 6 a ty máš, mám domění 5. Tak jo, a jdeme na to, já tady začnu teda golemem, protože mám jakožto prvního v inventáři a uvidíme tady, co to bude. Tak jo, jsi připravený, protože pokud jsi připravený, a to samé platí u diváků, tak tam mrkněte ten like a dal do komentářů napište, jsem připraven, kulišáci. Ano, přesně tohle napište dal do komentářů a my jdeme na to. Takže 3, 2, 1, teď! Ok. Dobrý ob něco jitlo, kámo. Kámo, děláš si srandu. Jak kde, kámo? Jo, jsem vypařil. On zmizel. No, já jsem o to. Kámo, tu dělám celou armádu. Jo, OK. Kámo, jdeme do toho. Válka začíná proti golemům. Z hlíny. Střílim. Kámo, kosím to, pohoda. Jo? Zmizeli docela rychle, ty kráso. To jakože bylo celkem v pohodě, akorát. Já mám ještě game mod, OK, můžeme jít dále tady asi. To bylo v pohodě. Tak jo, teďka tady máme růžovo-tyrkysové vajíčko. OK, já už mám našpulený luk, kdyby náhodou, a uvidíme. Tak jo, připrav se, já trošku jich tady hodím víc, takže 3, 2, 1, bumčeka, bumčeka, nějaký alien, to je prostě chobotnice nebo z Marsu. Ty kámo, to oči, jak se pohybuje to oko. Kámo, tak oni mě zabijí, Nero. Jo, mě taky teďka docela, oh shit, kámo. Mám dvě srdíčka. No, já mám teďka taky málo, já střílím po nich lukem, ty vado. Já taky jdu střílet lukem teďka. Já nechci se k těm přiblížit, ty vado, mám úplně málo teďka, super, kámo, očko, jsem mrtvý. Očko, nech mě. Prostě proborneš to očko. Jo, oni za tebou úplně běží tamhle, koukám, já ti pomoct, kámo. Já nemohl trefit přes tu trávu. Dobrý, mám. Okay, super. Tak jo, to jsme vyřídili celkem. Jo, půl srdíčka, kámo. Co fuck? Jo, štěstí, tvaro. Musíme se vyregenerovat, dobře. Tak jo, no radši počkáme tu chvilku, protože chápeš. Tady je kytka, nevím, jestli do ní... Já jsem mi daroval takhle kytičku, ty jsi docela hodný, kámo. Já jsem se jako, že trefím tebe a zabil bych tě, ale asi na jeden hit bych tě nezabil masem. Já už mám 3 srdíčka právě, takže to. Takže pohoda. Tak jo, teďka se šestný na řadě, ty bych řekl. Jo, mám tady čorp, ale bojím se, no nevadí, ale spavnu ho teda a popřípadně zemřeme, ale tak co se může stát, jo. Tak jo, jdeme na to, já spavnu trošku více, popravdě nevím, co to je a uvidíme teda, jestli zvládneme. Tak jo, jdeme na to. Kámo, co to sakra je? Kámo, to jaký, fuj. To není dinosaurus, to je... Omplivé. A ty oči? Ty oči, kámo. Zemři. Dobrý, ale... Kámo, ty oči, jak se hejbo úplně, bez lisky prostě. Uj. Kámo, tak tohle zatraceně nechutná záležitost. Nějaký slimák divný z Marsu. No asi jo, to jsou takový ty krás, fuj. To bylo fakt hodně divný, ale. A tak jako vyříkali jsme si to s nimi, takže pohoda, bych tady teoreticky řekl. Tak jo, a přichází řada na tobě teďka. Jo, já si jenom dám tady maso. OK. A... Zavři oči. Mám zavřené oči. Nebo se otoč ke mně zády prostě. OK, jsem tady takhle. A řeknu ti, jo? Mám našplný zadek směrem k tobě. Tak jo, tak já ti řeknu. OK. Jak jsi na tom? Mám našplný luk. Už můžeš. Jo, to jsi mi řekl brzo, what the fuck, co mravenci? V lidské velikosti.
Kámo. Tak jo, užívej si to. Ale co, jednodušší docela. Bude, užívej si to, vidět ani po... Jo, tak OK. Tak to stáro jsem nečekal. Ne, jdu po nich taky. OK, jo, tak ty jsi tady nazpamnal docela jináčí havěť. To mi to připomíná, kdo má doma tu havěť. Ne! Zabil ti kámo mravenec. No, zabila mi ta havěť. Ale máš tu vajíčka, takže v pohodě, okay, pojď rychle. Tak, já se jdu sebrat zpátky. Pozbírej okay, si to všechno. Takže tady šípe a já se teda utřídím nějak. No jak jsi to rozděl, abys viděl, které si pokládala, které ne. No právě, takže no, já se tady nějak golema se mě zbývají položil. Tři vajíčka, mě zbývají. To takže to by měly buď čtyři nebo tři. Nevím. Heavyho čerpa se vám dojem položil, jo. Takže ale něco mi dává ze zadu. Jo, zombík, jo, zabiju, pohoda. Jo, tak jo, ale mám to nějak utříděno tady teoreticky. A chybí mi helma, to nevím, kde je popravdě, a to je jedno asi. Já taky nemám helmu a nemám ani boty. Tak jo, tak je teďka řáda na tobě. No, já jsem dal mravence. A jo, vlastně jsem dal mravence tomu helmu, tak jo. Tak jo, ale jdeme na to, já tady spavnu teďka třeba Paragona, jo. To je jako nějaký Paragonus. Raidre. Ano. Teďka jsem na řadě já, což znamená, že bych potom teďka chtěl, aby ses taky otočil a nechal se překvapit, co to asi bude. Dobře jo, ale hlavně jich nespawnuj tolik, jo? OK, neboj kamaráda, neboj, mě můžeš věřit. Kámo, měl bys asi běžet. Tak to nech běžet, tak to nech běžet, já běžím do vody, protože hořím. Kámo, co to za kraj je? Střílím po něm z dálky. Kámo, jo, tak ten jo, skok. OK. Dobrý, dopadl jsem do vody, super. Kámo, musíme do něho jít rychle. Kámo, skolil jsem ho. Leží, pojď. Střílím mu do zadku. Střílej. Kámo, hituj ho. Střílim mu šípy do zadku. Kámo, otevřel jsem mu to, ten, kámo, nice. Zmizel? Jo, papora. Pohodě. Tak to bylo docela rychlý. Jsem mu střílel do zadku šípy. Okej, okay. To prostě popohnal. Takže teďka máš na kontě dvě vajíčka, že jo? Dobrý konto, samozřejmě. A já mám tři, takže jdu na to. Okej, okay, pokládej to. Jsi úplně připravený, že jo? Samozřejmě, že jsem. Tak se otoč. Jo, zase, ne, prostě, tahle ta stejná tak finta. Tři, dva, jedna. Prostě. Kámo, co to sakra je? Mě já jsem oslepen. To bylo určitě cikání. Ne, nevím. A hází si to se mnou, sakra. Kámo, to není sranda. To vypadá jak kung fu. To není sranda. Kung fu panda, dobrý, zabil jsem to. Jo, chtěl jsem srandu, ne? A viděl jsi aspoň? Neviděl vůbec právě. Tak si koukně ještě jednou, na chytej. Jo, dík, no, to dobrý stropinkák, ten pipok. Počkej, nech to, já uteču. Okej, okay, on vypadá jak takový King Kong, no. Okej, okay. Kam už ho vidí? Teď se na něj podívej. Ty kráso. A stačí, že ho zabíš jedním šípem. Takový černý King Kong, ale jo, pohra. Padne na jednu ránu. Byl docela pěkný, takže jako, pohodka. Tak jo, přichází řada na mě a já už teďka ti už nebudu říkat, co otáčí, už to normálně necháme takhle. A já tu spavnu jako Tatarsa, jsi připraven? Jo. Jdeme na to. Jo. What the fuck? On zmizel, letí mu tady kosa. Jsi prostě vyslal, jdem do něj. Jo, zařval. A utekl. Jsme ho vystrašili prostě. To vážně? On jenom jakože takhle se na nás podíval a zmizel? Tak to byla docela pohodka. Jako proč ne, že jo? Teďka ti zbývá poslední vajíčko? Jo, a to by kolik? To by dvě, že? A to by zbývá jaké? No, mě zbývá už tady jenom heavy chorp. OK, tak jo, jsi úplně teďka připravený, protože teďka přijde něco special. No samozřejmě, že jsem, tak si jdem na to. Tak jo, i lidi, vy se trošku držte, připoutejte se. Připoutejte se k židli, nebo jako nevím, no. Popravte si své vlasy a hotovo. Jdeme na to. Jdeme na to. První věc je ta, že nás to hodilo pryč a druhá... What the fuck? Kámo, big penis. Většího moba jsem seriózně ještě neviděl. Kde sakra je? Kámo, on se prostě... Oh, tamhle vidíš ho? Shit! Co? Kámo, ta pusa! Tak to nezabijem. Jo! No, tak to nezabijem ani za tak nic. Tak tuhle tu hadici nezabijem. Tuhle nudli, kámo, nedáme nikdy. To je špageta normálně. Kámo, co si děláš srandu? WTF. Kámo, a ta pusa. Takovej červ. To je obrovský, ale obrovský červ. Kámo, tohle nezabijem, prostě to nemáme šanci. To nemůžem zabít. No jako, můžeme to trajnout, já si svádám gamer, abych tady nám givel zpátky zbraň, tady máš Raider zbraň.
Okay. A jakože já si ještě... Ještě mi hoď zelené vajíčko. Jo, tady máš zelené vajíčko, já hodím sobě to čevýho čorpa. A jakože můžeme to zkusit s game modem, protože ho asi jen tak nedáme, ale nevím. Ne, já možná ani si myslím, že nepůjde zabít, hele, vůbec, že... Jo. Proč zase padám? Proč taky zase padám? Asi bychom ho měli nechat být v klidu, hele. Asi jo, hele, asi není zrovna rád v tom, že se ho snažíme dostat. Prostě necháme ho tady tak volně, ať si tady jezdí a... My se asi přesuneme dále, protože jako... ukázali jsme vám tohoto dosti nabitě velkýho moba a já nemám prostě slovo, protože je úplně zajímavý. Ukázali jsme vám největšího červa. Jop, největšího moba v Minecraftu, kterého jste kdy mohli vidět. Ty takže krás. Jako... Tak, jdeme teda asi to? Jdeme dále asi, co teda to? Já ti teda dám to vajíčko tvoje. Jop. Takhle a hodím ti mečiště. Tak jo, a teďka řada tady na mě, což já tady hodím, můžu dáme s game modem, že jo, se normálně, ať už teda nějak ne to. Nezdržujem si s game, jo, tak si nějak vyplatil rychle. No tak tamhle jede ten, že jo. Jo, a jo, se otočila ta hadice obrovská, ty vole. Já bych trošku odletěl, víš, od něho někam. No, tak můžeme tady někde, že jo, tady to hodíme, no. Pojď nějak za mnou a třeba tady ke krávám. Okej, okay. Na tu pastvinu tady a já to tady hodím už. Tak jo. Jo, co to je saufouna? A plive. No ještě do toho, a když tě trefí, tak prostě se splouneš. Kámo, tak tomu, okay. Tomuhle říkám jináči UFO. Un. Zemři, zemři, zemři. Jo, prosekej ho. Parádička. Dobrý. Parádička. Pohodě. Jo, a je tady jabko. Nevím, co vypadlo z něho, ale byl tam jabko. A teďka nás čeká úplně poslední vajíčko. A to je na tobě, Trik. Je pěkně zelené, vypadá, kdyby ho někdo vyzvracel. Ale to je vedlejší. Tak jo. Tak jo. 3, 2, 1. Ka... Co to sakra je? To jsou normálně hadové, nebo to jsou žížaly nějaké. Žížaly. To je pak ze Slytera, prostě ze Slyterio. Jo, ty očka úplně. Aha, jak se hejbou ještě do toho. Jo, a on a pinka, pinkrou brutálně. Jo, pinkají si s tebou. Lol. To je jak ten had prostě z toho Snakea, že jo, jak to bylo na ten Nokia. Jo, dobrá Nokia. Mě napadla teďka Nokia, protože jak jsem měl vždycky jako malej hada na Nokia. Ty krásno, no. Takže jo, takže jsme si ukázali většinu mobů z tohoto modu a fajně můžete napsat do komentářů, co to myslíte a fajně do komentářů napište, který mob se vám nejvíce líbil. Mně tady osobně se líbil asi největší červ, protože ten byl úplně úžasný. No, mě asi taky. Protože jako ten fakt stál za to a no nic, my se tady s vámi asi pomalinko rozloučíme, děkujeme vás za zhlédnutí tohle videa, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud necháte like, pokud na té hranici 5000 lajků, natočíme pro vás další dosti nabitý mod, pokud ještě máte odběr, tak se určitě přelažte, abychom co nejdříve dali 100 000, protože zbývá necelých 500 odběratelů, mějte se krásně, mějte krásný den a čaute. Čus.